Tak rok 20, 2020, 2020 byl pro mě ztracený rok. Rok 2021 byl, je rok učení se žít, podnikat s covidem. Rok 2021 bude rok inflace. Bohužel. Do jaké míry je podle tebe ta vyšší až vysoká inflace, podle toho, o jaké ekonomice mluvíme, skutečně přechodnou záležitostí, to znamená, bude to pouze v úvozovkách, záležitost příštího roku a do jaké míry vyšší až vysoká inflace je součástí nového normálu nebo možná abnormálu? No, vyšromané, já jsem napsal celou dezertační práci na inflaci. A strašně důležité je začít, co teda ty myslíš pod pojmem inflace. Může být ta spotřebitelská, košík CPI, může být růst množství peněz může být trh aktiv, ceny nemovitostí, akce, dluhopisy, to všechno vlastně taky, když zdražujeme, můžeme pojmout pod pojmem inflace. Takže když to vezmeme nějak šířeji, tak ta spotřebitelská inflace, ta si myslím, že prostě asi příští rok poroste a ke konci příští roku, ke konci 2022 už by měla být nižší než je teď. Na to se omlouvám, že trošku se sklidní takový ty dodavatelské a odberatelské vztahy. Podle mě klesnou trošku ceny, ceny komodit, a na to hodně spolíhám. No a pak taková ta větší, taková ta nebo širší pohled na tu inflaci, i přes ten trh aktiv, tak tam je strašně důležitý tok množství peněz v oběhu. Jestli opravdu ty státy budou snižovat zadlužení, lidi se budou méně méně zadlužovat, opatrněji zadlužovat a ten, ten svět půjde cestou menších dluhů, pak si myslím, že i může malinko se brzdit růst množství peněz oběhu a ta inflace by měla pomalu, pomalu začít se zmírňovat, zpomalovat, klesat, jak do chce. Do jaké míry, nebo jak významnou roli v tom budou hrát centrální banky, které v podstatě po už více než dekádu, a my jsme se o tom opakovaně bavili, pumpují pod tlakem, abych použil expresivní výraz, do ekonomiky hromady likvidity? No, my, jsme vlastně, my dva jsme se seznámili v roce 2008. Jako, to nechci říkat, tady, protože asi to nikoho nezajímá, ale řeknu, proč by vás to mohlo zajímat. Tehdy vlastně ke konci 2008 e, zkrachovala banka Lehman Brothers a centrální banky, tehdy hlavně americká centrální banka, začala dělat takzvané kvantitativní uloňování, začala nakupovat dluhopisy a dávat do ekonomiky cash. Později Evropská centrální banka pak s tím chvilku, jakoby pak chvilku zbrzdili ty nákupy a, a, a podobně, ale každopádně. Tady to vlastně vedlo k tomu, že nějaká nestandardní operace, v teorii i Friedman má nákupy cených papírů, ale, ale není to ten vynucený standard. Je to prostě jednorázová operace, která má pomoc, když prostě jsou velké spready mezi nákupem a prodejem státních dluhopisů, nebo prostě centrální banka má nějaký záměr víc dát množství peněz oběhu nebo, nebo míň, ale. Postupně se tady ta operace vlastně stala vynuceným standardem, kdy prostě hlavně v eurozóně my vidíme, že jižní Evropa by prostě bez toho nedokázala si fungovat nebo se zafinancovat. No a to je pak špatný. No. A tady ten vynucený standard z, té, z toho kvantitativního uvolňování prostě něco, co možná bude jednou v nějakém boxiku, kdy prostě my si tady kupujeme čas. No je potřeba, aby prostě nějaká změna v té Jižní Evropě nastala, nějaká změna s k produktivitě a dál už to znáš určitě všechno. Jo? Aby ty státy z toho jakoby dokázaly vyrůst. Uh, ty osobně vidíš nějaké výsledky v tomto slova smyslu? Jinými slovy, jako kupovali jsme si čas a stalo to za to? A stojí to za to? No, jeden z výsledků je i ta inflace, že ta přišla, protože prostě ty, stát, ty ekonomiky dobrady rychle naskočily. Na druhou stranu, v těch jižní státech zase ta inflace není taková. Nevidím tam prostě nevidím tam něco, že kdyby teď Evropská centrální banka vypnula všechny ty své programy, tak ty státy jsou schopné se financovat. No. Takže je to prostě nějaký vynucený standard a to je špatně. Takže až tam něco, něco se změní, typu produktivity práce, tak, tak tak až tehdy se něco může může stát, no?